24 hráčů přijalo mé pozvání. Vítejte na Křivoklátě. Aby se utkali o hromadu zlata v tajemné hře na život a na smrt. Dobře se rozhlédněte. Mezi vámi jsou zrádci. Ti každou noc jednoho ze svých spoluhráčů tajně zavraždí. A ostatní musí zrádce odhalit dřív. Jseš úplně někdo jiný. Chováš se jak had. Protože je zrádce. Než se sami stanou jejich další obětí. Masakr. Zrádci. Od 15. září na Prima Plus.